Pražská plynárenská zve na unikátní výstavu přímo v centru města v galerii ve Smečkách. Tentokrát tyto prostory zaplnila téměř stovka koláží, které vytvořil sám herec Miroslav Horníček. Z mého pohledu Miroslav Horníček nebyl jenom herec, on byl potom spisovatel, ale fotograf, dramatik, psal, hry, režíroval a od roku 1970 začal stříhat a lepit koláže. Já si myslím, že jak on píše, měl chuť být výtvarným umělcem, ale myslel si, že na to nemá. Já si myslím, že dnešní výstava ukazuje, že na to zcela určitě měl. Miroslav Horníček tvořil proslulé koláže na své chalupě. Atmosféru jeho pracovny, kde, jak on sám říkal, páchal umění, návštěvníkům na výstavě přibližuje například jeho oblíbené křeslo a nejen to. Je tady klobouk ze hry Dva muži v šachu z roku 1996 Mladé Boleslavy. Jsou tady artefakty z jeho spolupráce s Janem Verichem, jeho věnování, které Verich Horníčkovi věnoval. Je tady řada i osobních věcí, třeba o jeho synovi, o jeho manželce. Vystavili jsme jeho knihy a tak dále. Výstava nazvaná Miroslav Horníček koláže nabízí průřez celou tvorbou tohoto významného českého umělce. Návštěvníci se tak můžou těšit také na přehlídku výtvarných technik. Co je pro mě zajímavé, je, že on se vrátil na konci života k tomu, jak koláže dělal úplně na začátku v těch 70. letech. To znamená rytinky, ocelority. On potom se dostal těm barevným kolážím, takže na konci se vrátil k tomu, co dělal na začátku. Miroslav Horníček byl držitelem ceny Thálie za mimořádný přínos jevištnímu umění i nositelem ceny humoru Karla Poláčka. Výstava, kterou Pražská plynárenská uspořádala k příležitosti jeho nedožitých stých narozenin, bude v galerii ve Smečkách k vidění až do 2. února.